Tak tady máme informace o třetím kole, který nás čeká zítra v úterý, to je 28. dubna v 19.00. Takže se sejdeme zase před sedmou, chvilku pokecáme. V 19.00 nás čeká třetí kolo e-sport ligy, takže doufám, že dorazíte fandit. Musíme to už kurva zandat, protože už to není vrdel. A koukám, tyhle mám novou kameru a vypadá fakt dobře. Takže videa budou o to lepší, každopádně. Doufám, že dorazíte. Trénoval jsem jak nikdo. Obrana je lepší, jak jsme tady měli to vyjádření o tom, co bylo špatně, tak jsem zapracoval na té obraně hodně, tak doufám, že to bude znát. A doufám, že se sejdeme zase ve velkým počtu. Tuhle dobu už mělo být mistrovství světa v hokeji, tak my máme aspoň e-sport ligu a čtvrtý kolo, já jsem asi možná řekl třetí, tak se když tak omlouvám, třetí kolo jsme měli kontumační výhru a teďka nás čeká čtvrtý kolo, takže zítra úterý 19.00, doraž.